Měli jsme projekt s názvem Geometrie a umění. Hodně jsme se ho užili, bylo to snad nejlepší vyučování matiky, jaký jsme měli. Všichni si to užívali, všichni rádi chodili do školy a málo kdo chyběl. To bylo snad rekord za tenhle jakoby rok a minulej. Program Kreativní partnerství je českou adaptací anglického programu Creative Partnerships. Těžištěm programu je strukturovaná spolupráce pedagogů a umělců, díky které vzniká kreativní a zároveň efektivní forma výuky. Ahoj, já jsem Dino a vítám vás v pořadu Cestujeme po našem kraji. Přivítejte Sony a pana Tušku. Ahoj, dobrý den. Na programu spolupracují. Škola. Každá škola si stanoví své vlastní priority a cíle, na které se chce v rámci programu zaměřit. Pedagog. Odborník na daný předmět a na práci se žáky. Umělec. Má kreativní přístup, nové pohledy na témata, metody a tvůrčí postupy. Konzultant kreativity. Pomáhá s plánováním projektu ve třídě, zajišťuje oslovení umělce a dohlíží na plnění stanovených cílů. Žáci. Aktivně se zapojují do projektu od přípravy až po jeho finální výstup. V rámci tohoto projektu jsme si vytvořili koláž věcí, které bychom chtěli v ideální škole. Následně jsme si navrhli půdorys třídy, kam bychom tyto věci umístili a kde jich využívali. Jaké jsou dopady projektu na učení? Nejsou kreativní zážitky upřednostňované před získáváním potřebných znalostí? Já si myslím, že se to na nikom z těch dětí, kteří tam byli, neprojevilo negativně v tom smyslu, že by získali znalostí míň než v normále, než kdyby ta výuka probíhala standardně. Maximálně to některý lidi jakoby posunulo nahoru, ale ti, co nahoře jsou, ti si to aspoň zpříjemnili tím, že vlastně oni se to naučili hrou. Umělec není pedagog. Co když nebude rozumět potřebám žáků? Ten projekt byl dostatečně dlouhý na to, aby jsme hned vlastně i s umělkyní mohli třeba zhodnotit, jaké třeba aktivity nastavit, nebo dalo se to průběžně i měnit. Učitel je tam spíš od toho, aby nějak tak pozoroval vlastně ten průběh nějak té činnosti a mohl do toho nějakým způsobem pedagogicky zasahovat. A umělec je tam od toho, aby zase aktivity nastavil tím tvůrčím způsobem. Není časově obtížné uskutečnit projekt na druhém stupni základní školy? Já myslím si, že na základní škole na prvním i na druhém stupni je prostor pro to, aby se takovýhle projekt nemohl realizovat, aby se tohle všechno mohlo realizovat na každé škole. Je to jenom věc managementu té školy a propojení více předmětů. Klima třídy není dobré. Co když se některé děti nebudou chtít účastnit? To klima třídy to naopak může posílit, protože tam, kde zrovna ty vztahy nejsou úplně dobrý, tak to může ty děti donutit k tomu, aby společně pracovali a zapracovali na tom vlastně i na těch vztazích. I děti, které by vlastně za normálních okolností třeba vůbec nepracovali v té hodině nebo se nějak neprojevili, prospali to tam, prostě jen tak přežili, tak naopak se zapojili, až to bylo překvapivý u některých žáků. Jaké jsou reakce rodičů na projekt? Rodiče byli nadšený z projektu a vlastně poznala jsem to i podle toho, že mě třeba po prvním setkání mi psali SMSky, že jejich dítě přišlo domů a bylo nadšené a že jsou vlastně rádi rodiče, že takovou činnost vlastně s nima ve škole děláme.